Tohle je nůž Wenger Evolution 79 cigár. Začneme s nástroje od začátku, takže skrémáme pilník na nechty. Klasickou čepel. Dále potom nůžky. Zde je zastřihovač doutníků, odtud název nože cigár. Dále zde otvírák na konzervy. Otvírák na lahve s plochým šrubovákem. A vzadu potom vývrtka. A bodec. Ve střenkách nechybí pinzeta s párátkem.